Renáta Matulová mladší. Bude se jednat o nejmladší účastníci dnešního závodu. A na ten pokus jsem hodně zvědavý. Dobrý, to je dobrý, můžeš štěkat. A ne zpátky na hadící plotář. Pevný základ. Pevný základ, jo? Super, pevný základ. Pěkně, můžeš, pojď kroky. A jeď. Můžeš. A rozjeď to. Pojď kroky. Jdi, krok za krokem. Běž kroky. Evo no, běž. Krok za krokem. Tak já ještě připomenu startujícím, že pokud jste ještě nezahájili svůj pokus, tak máte další dva kamarády, konkrétně žena, muž a veterán. Můžete poskládat tým a přihlásit se do soutěže družstev, vaše časy se stalo. Žen kousek a pojď! A opět vás čeká nějaká dobrá cena. Ono ten jsou první přísuny, takže... Pěkně, pojď! Pojď, zaber, pojď, natáhni to. Přijde, pojď, zaber. Je Honza Koch, než já uchválí dokončuje v čase 4 minuty. 5 sekund.